Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Tak to už bude definitivní kolaps. Po bezvízovém styku pro Turky odsouhlasilo vedení Evropské unie také zavedení bezvízového styku pro Ukrajince. A česká vláda tento krok vítá. A já říkám na rovinu. Pakliže bude po příští volbách do sněmovny v říjnu ve vládě naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, tak budeme bojovat proti bezvízovému styku Ukrajinců a Turků do České republiky, protože dojde k zásadnímu ohrožení českého pracovního trhu pro české občany, kdy ukrajinští občané zaplaví český trh levnou pracovní silou a zaplaví volná pracovní místa na úkor českých občanů a také dojde ke zhoršení bezpečnostní situace a kriminality. Evropská komise schválila bezvízový styk pro Ukrajince i přes odmítavý postoj Nizozemska v referendu vůči asociační dohodě s touto zemí. Přestože je potřeba souhlas všech členských zemí Evropské unie, tak výsledek referenda Brusel vůbec nezajímá, protože, jak řeklo vedení Evropské komise, už to Ukrajině slíbili. To je další neuvěřitelná arogance a pohrdání občany. Poslanci našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD hlasovali v českém parlamentu proti asociační dohodě Evropské unie a Ukrajiny. Ale byli jsme bohužel přehlasováni vládou ČSSD, hnutí ANO a KDU-ČSL. Škody, které páchá tato vláda na českých občanech, jsou opravdu nedozírné. A podle všeho budou mít na základě nové dohody od podzimu bezvízový vstup do Evropské unie také Turci. Podle premiéra Sobotky to prý ale není problém. Obojí přitom znamená volný pohyb Ukrajinců a Turků směrem do Evropské unie, což je celkem 120 milionů lidí z rozvojové a islámské země. To je šílený scénář, který je nutné zcela odmítnout ve volbách. Dohodou s Tureckem byl vytvořen závažný a sebevražedný precedens, na který v Brzku naváží povzbuzené severoafrické země a určitě se ve vydírání vyznají stejně dobře jako Turci. Co se týče Ukrajiny, jde o další politickou podporu stávající majdanovské vládě pučistů, proti níž začíná reptat stále více Ukrajinců. A dnes už to nejsou jen ti rusky mluvící. Ukrajinská vláda s Evropskou unií nejsou schopni splnit sliby Ukrajincům a země je v ekonomickém kolapsu. Takže Evropská unie se rozhodla obětovat Českou republiku, Polsko a Slovensko, které budou díky bezvízovému styku zaplavené levnými ukrajinskými pracovníky, samozřejmě na úkor pracovních míst pro naše vlastní občany. Ukrajinci se v našich zemích dobře dorozumí, proto sem směřují, nikoli do západní Evropy. V úvozovkách geniální plán Evropské komise a Kyjeva na záchranu Ukrajiny spočívá v tom, že podpoří bezvízovým stykem odjezd vlastních občanů na sezónní práce do Evropské unie. Bezesporu, získat od Bruselu bezvízový režim se majdanovcům zdá jednodušší, než budovat ekonomiku, hospodářství, přitáhnout investory a tak dát práci lidem doma. A v první řadě, kam Ukrajinci nejmasivněji půjdou, jsou blízké země s příbuzným jazykem, tedy Slovensko, Polsko, ale také Česká republika. Bezvízový styk má být podle návrhu v prvé řadě jen pro turisty, ale to pochopitelně bude znamenat jediné, že přibude těch, kteří to zneužijí, zůstanou tady a budou ochotní pracovat za minimální mzdu a bez pojištění na černo. Už dnes takhle pracuje podle odhadů asi třetina Ukrajinců. A takový stav samozřejmě velmi zhoršuje situaci na trhu pro naše české občany, kteří naopak potřebují pracovat legálně a za důstojnou odměnu. Nemáme v Čechách mnohde práci pro naše kvalifikované i nekvalifikované občany. Kolik té práce asi bude, až náš pracovní trh totálně ovládnou migranti z Ukrajiny? Pokud otevřeme pracovní trh pro Ukrajince, tak to nepomůže Ukrajině, protože ta stále bude chudou zemí třetího světa, z níž ti schopní budou odjíždět a zároveň tady u nás ztratíme poslední šance zaměstnat naše občany. Česká vláda ale návrh Evropské unie vítá. Co k tomu dodat? Evropská unie docela zešílela a naše vláda ČSSD, hnutí ANO a KDU-ČSL taky. Potřebujeme silnou vládu, která nás vyvede z diktátu Evropské unie. Potřebujeme nové volby. A já vás žádám o hlasitou podporu našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli pravdivé informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.